Petře, výhra nad Brnem, jaký to byl zápas z tvého pohledu? Tak jeli jsme v osmi, z toho jeden byl druhý gólman, takže přece jenom seděli jsme všechno zase na jednu lineu, druhá byla taková udržovací a kluci sehráli to, co jsme po nich chtěli. My jsme dali góly, moc jsme jich nedostali a zasloužili jsme vyhráli. Vlastně vám padalo hodně šancí, které jste měli, tak skončili gólem, že jste těch neproměněných neměli tolik, čím to bylo? No to já si myslím, že ten inline hrajeme nějakou dobu a už víme, z čeho ty góly padají, takže ty z těch pološancí už ani nestřílíme, radši to otočíme a jdeme do toho útoku znova a střílíme ve 100%, skoro ve 100% šancích a proto si myslím, že ty góly proměňujeme. Předchozí zápas jste vlastně vyhráli nad Boskovicemi vysoko 5-14, cítili jste nějakou únavu? Jo, určitě, tak je nás, jak jsem říkal, 8, z toho jeden je druhý gólman, který jsme museli dát do pole, že nás letos moc není a určitě je to znát, když na konci jsme trošku polevili, ale prostě tady ta plocha je rychlá, musí se bruslit a kluci hráli dobře z Brna, takže určitě nějaká únava tam cítit byla a byl to těžký zápas. Dneska si cítil hat-trick, cítil ses nějak před zápasem, že by to tam mohlo padat? No tak já jsem dal dneska nejmín gólu asi za těch pět zápasů této sezóny, takže určitě to nebylo, že by mi to nějak mělo padat. Vlastně předtím, než jsi dal ten třetí gól, jsi tam minul prázdnou branku, mohl bys tu situaci nějak přiblížit? No klasika, já jsem měl dva na jednoho ze Šínou, dal jsem mu to a Šína se nebyl lakomý, vrátil mi to zpátky, ale už jsem byl kolečkama za čárou a úplně přesně jsem neviděl a netrefil jsem prostě tu bránu a padlo to vedle, no. Nedá se nic dělat. Brno je vlastně v dosavadním ročníku bez bodů. Cítil jsi na jejich hře nějak to, že nebodují, že jsou nějak frustrovaní? Ne, určitě ne. Já to zažil horší soupeře než je Brno a pro mě je to celkem překvapení, že nemají bod.